Večer pít nejdu dneska. Nejdu rozhodně. A zdravím tě Michaláku znovu. No nic, tak se jdem asi vrhnout na tu naši milovanou víkendovku. A to jsem dojebal, ty vole. Já jsem debil. Božínku, ty vole. Můžete mi vysvětlit, co tohle to jako je? Ten balón letí 3 dny, nikdo do toho nechce jít a pak když do toho si sokoulí. To je bolest, takový lidu, tyjo. Pěkný gol hodně. Pěkně, Derek. Hele, já jo, dneska budu hrát 10 zápasů. 10 zápasů asi každý den, zítra 10 a v neděli 10. Nabíhejte si prosím, ty vole, proč jsi Neymar non stop schovaný za mě. Děkuju. Hrozný ty vole. Jeder. Aha, tak jen Mbappé. A teď už dobrý. Jeder. No ale další RQčko. Pěkný. Krásný gol. Točka. Jeder. Sem kam jdeš? A 4-1. Pěkně. O, další RQčko. O tím 5 RQček se si zapasuje. Lepní. Krása. Jsem vyšlo, jak jsem chtěl. 2000 years later. Konečně. Je malinko hrabeno, ale to nevadí. Krásně. Máš si jít dochutom? Ale pěkně. No, RQčko. Tím v pohodě. A gol Messi. Jo, pěkný. No, jedere. Krásná práce. Dobrý RQčko. Perfektně. A pojď mi RQčko. OK. A to jsem rád, vole, týpek nebyl špatný. Nechápu, proč to vypínal. Ale stěžuju si. No, takže pátek nějak tak úspěšně zvládnutý, no. Jo, měj se Kubajs, ahoj. Mějte se všichni. A dávám teda host. Daňkovi.